Ahoj, vítejte u dalšího videa ze hry z mého kanálu, ve kterém budu nahrávat hru The Sims 4. Vidíte to? Já to jenom posunu tak, abych to mohla mít vidět takhle. Takhle. A já vám to tak. A tohle je hra The Sims 4, kde vám to všechno pěkně ukážu. Je tady tady vám dáme... Už jsem The Sims hrála a nepotřebuju plnit. Dávám si úplně novou hru, kde budu vytvářet si úplně nové sedíky. A jsme u základu, kde se to jmenuje vlastně vytváření simíku. Tady si vlastně můžete vytvořit jakýhokoliv simíka. A začneme tím, že si vytvoříme nejdříve holku. Tyhle to si nevšimnete, já to trochu prokliknu, abych mohla čít vytvářet. Dobře, tohle si přeměním. Takže, pleť dáme všem stejnou, aby to nebylo úplně takhle asi. Nějaký pěkný obličej. Nějaký pěkný obličej, dáme tenhle. Ten je hezký, ten se mi líbí. Ale nejdřív musím, takže já se podívám. Vytvořím si nejdříve svou kamarádku, která se jmenuje Lucka. A Luzka má zelené ty oči, takže ji dáme na zelený. Zlaví jsem na to kšotovku, nebudu mít kšotovku. Teď je vlasy. Ona má dlouhý a má je žlutý. Dosy je hodně v culíku. Asi takhle nějak. Jo. A dáme jí, ona má... Nějak světlejší barva tam jakože není. Možná... Tohle, ale to zase až moc... A tohle je zase až moc světlý, jo. Takže jí dáme toto. Tak. Na ušnice, nevím, jaký Luzka má, pokud nějaký má. Ale... Uši má menší, takže ty zmenšíme. Takhle. Takhle. Nebo nějaký menší, dáme jí bílý. Brýle ona Lucka nenosí, tohle jí dávat nebudem. Nějaký lehký make-up, nebudu to úplně přehánět, takový, já make-up hodně teda sice často nosím, ale nebudu to tak přehánět. Takže takhle nějak jenom. Jo, to si asi nevšimněte, to se tak stává u toho, nebo je Luci, budeš mnohem hubenější. Lucka je hodně hubená, takže ji zhubníme hodně. Prsa má středně, tam je takhle nějak. Teď takhle, teď oblečení. Lucka si přála mít tričko, které by bylo jakože trochu s Norskem. Ale takový tričko tady není. Ale já jí dám tohle. Bude mít jakože každodenní oblečení. A k tomu nějaký pěkný džínsy jakože. Takže takhle třeba, jo. Dáme jí nějaký pěkný tenisky. Dáme jí, aby se to k tomu hodilo, bílý asi. Můžete mi tady i nějaký doplňky, já jí dám nějaký pěkný náramek. Tenhle je pěkný. Můžete tady mít i prstýnky, ale já tam třeba jenom takový. Tak. A... Tohle je teda každodenní oblečení, které ona bude nosit. Já bych ji ještě trochu... Jak už je trochu ještě... No, takhle, no. A trochu ještě přidat, tak už je svatvo. Tak. Teď oblečení na formální. Takže dáme jí nějaký pěkný šaty. Já často dávám holkám tohle. A dám jí barvu asi červenou. Jo. A nějaký pěkný červený boty by k tomu byly, jakože dobrý. Dá se dát jenom na podpatku, takže dáme tyhle. To se mi jakože líbí, jsou pěkný.
Na sport bych jí dala nějaký tílko. Já se to takhle třeba překliknu. Žlutý úplně nechci. Dáme si tohle. A nějaký legínky, aby se to tomu hodilo, tak tyhle červený teda. Na boty já seru, to je mi jedno, co bude mít. Hodně holek tvrdí, že overall se teďka v poslední době hodně jakože nosí, takže já bych jí dala overall. Dáme jí růžový, ne úplně, dáme jí žlutý overall. Ne. Bílý overall, takhle ano. Tak, pak dáme boty. Boty úplně mít nebude, možná jí dáme králíčky. Teď na večírek. Na večírek by to chtělo něco jakože hodně, no tak určitě bez brýlí, protože možná ty náušnice můžeme jakože nechat. To jí sluší. Jako není to špatný, ale dala bych jí něco jinýho. Jo, to je pěkný. A nějaký džíny, ale bílý, rozhodně bílý. Jo, ty se mi to jí nechám. Ale rozhodně teda sem dáme ty ponožky, to se mi teda k tomu fakt nehodí. A dáme jí nějaký pěkný. Jo. Teď plavky. Dáme jí jednodílný plavky asi. Já nejčastěji dávám tyhle plavky, protože jsou takový nehezčí a je tam spousta druhů. Vidíte, kolik je tam druhů? A já bych jí dala asi černý. Tak je krásná. Podle mě má, takhle bych jí to nechala. A tady je tomu ten, už je druhý, jakože spodek. Tak, dáme jí asi nějaký klobouk nebo nějaký brýle. Dáme jí tohle. A nebo černej. A asi brýlky, asi pilotky. Jo, pilotky. Teď není ani vidět, že má něco na hlavě. Takže, že má culík. Tak. Tady, toto jsou nový dva palíčky. Který se jmenuje na teplé počasí a zimní počasí. Dáme jí to. Tady je mi jedno, co bude nosit. Ať nosí, co nosí. Tma tohle, tak to není špatný. A bude mít, toto je takový speciální balíček, to je varoční balíček, že tam máme takový speciální svetry. Jo, bude mít takovýhle, jakože to. Tak, teďka vlastnosti. Takže, aspirace bude nejlepší kamoška na světě. A bude líná. Ne, nemotorná, líná, bordelářka. Ale aby měla něco i hezkýho, jakože jednu vlastnost, tak bude borkyně. Jmenuje se, bude se jmenovat Lucie. Lucie. A příjmením se bude jmenovat Norvej. Norvej. Velký, ne? Sakra. Norvej, tak. Lucie je Norvej, ale ještě chybí jedna věc a to je styl chůze. Já než asi hokam dávám ženskou chůzi, takže bych ženskou chůzi. To by byl simík číslo 1. Teď jdeme na simíka číslo 2. Ale já asi změním Lucie ty vlasy, protože ještě jedna holka a ta nosí spíš ten účet, takže je na čulík víc. Dáme Lucie něco jiného. Asi tohle. Jo. Teď jdeme na simíka číslo 2 a to je taky holka. Takže, plet dáme stejnou. I obličej dáme stejný. Ale teďka budeme vařit Nikču a ta má modrý oči, takže takhle to necháme. Teď vlasy. Nikča má dlouhý vlasy. Já bych dala asi tohle. Na to teda ty vlasy ho si teda hodně, jakože ne takhle upravený, ale já jí dám asi tohle. Nikča nosí, brýle nenosí, může mi dát nějaký pěkný náušnice, ale nevím, jestli to teda bude úplně přes ty vlasy vidět. Aspoň co takovýho. Na nebek dávat nebudem, make-up jí dáme taky, aby byla hodně podobná teda Lucce. Lucka má tohle, tak já jí dám asi trochu světlejší. Tohle taky. A dáme jí fialovej. Jo, fialový. A myslím, že Nikče má ty vlasy světlejší, takže jí dáme světle hnědý. Takhle asi. Jo, tohle. Pro mě Nikina barva tam není.
Nikča je hubená, takže to teda zhubníme pěkně. Břicho menší. Tak, no, asi. To je perfektní. Trochu ještě toto. Jo, takhle, no. A teď co bude mít? Lucce jsem dala, co jsem dala Lucce? Jo, tíl. Tak Nikči dám, ona chtěla tričko, takže já Nikči dám nějaký pěkný tričko. Já jí dám tohle, tohle je, a dáme jí bílý. Takže tohle jí dáme. Takový jakože pěkný. A nějaký pěkný džíny jí dáme. Hlavně ne na stole. Taky pěkný džíny. Asi normální, bílý. A bílý ne. Takovýhle normální džíny. A taky nějaký tenisky, jako má Lucka. Jo, taky bílý. Teď nějaký pěkný formální šaty. Děkča bude bílovka, bude mít bílý šaty. Tohle jsou boty spíš na svatbu, dáme jí nějaký jiný. Bílý hlavně, by se to k tomu hodilo. Tak, na sport. Děkča nenosí brýle, takže dáme nedáme pryč ty brýle. Lucka nemá kombinezon, Lucka má tílko, tak jí dáme taky tílko. Dáme jí modrý. A dáme jí taky takovýhle. A aby se to k tomu hodilo, tak dáme šedý. Ne, boty jsou mi vlastně jedno, co bude mít. Ale ty růžový boty k tomu jsou teda, jakože ty porožky jsou tomu jakože šílený. Dáme jí tohle na sport. Jo. Na spaní jí dáme taky overall. Ale nevím, jaký to vidíme. Všichni holky budou mít overall, jakože, to určitě. Papušky bude mít modrý králíčky, takhle. Teď na večírek, no tak to rozhodně ne, to ne. To ne, to ne, to se mi nelíbí. Jo, to je pěkný, ale když tohle, tak tomu dáme nějaký pěkný džíny. Ne, ne, to se mi nelíbí. Jo, tohle, ale bez ponožek, prosím. Jo, to je ono, takhle, takhle to dáme Nikči. Teď nějaké pěkné plavky, dáme... Nikča má dát černo-bílou barvu, takže jí dáme tohle. Teď jenom najde tento to stejný, co tady, tady to je. Černo-bílý. Teď jo, dáme jí taky, jako má Lucka, taky jí dáme jakože klobouk. Ty dáme bílý. Pardon, vezmi mi sem otec. Jí dáme bílý pilotky, jakože takhle černý. Jo, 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 to je pěkný. Tak. Pardon za přerušení, vezmi mi sem můj ten. Takže takhle. Sukni. Dáme jí taky ten svetr, jako má Lucka, nějaký takovej. Jo, taky sobíka. Tak. Tak, nyní vlastnosti. Nikča, bohatství. Dáme jí dvě stejné vlastnosti, jako má ta moje kamoška Lucka, lína a bordelářka. A bude borec. Borec. A poslední vlastnost bude mít stejnou jako Lucka, borkyně. Bude se jmenovat... Já to píšu velkým. Nikola. A příjmením se bude jmenovat Spain. Nikola Spain. Tak. Nikola Spain. Tak. Ještě by... Tohle je u dnešního videa všechno. Příště budeme natáčet druhou část, kde budu dělat další simíky. Bude nás celkem 7, takže možná budou i 3 části.
Takže máme dvě první hlavní hrdinky tohohle našeho videa. A to je Lucka a Nikča. Příště budou ostatní. Doufám, že se vám moje dva simíci líbí, tedy dva simínky. Příště budu pokračovat u dalších simíků, takže ahoj.